Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 573. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět pět náhodných míst po celé České republice. Jejda, mane. Tady se evidentně pracuje s těžkou mechanizací. Wow, tak to je hodně slušná. To je hodně slušná věžička na takovou relativně malou stavbu. No, požární zbrojnice, fíha. Tak to mě zajímá, kde tohle je. Já kdybych si měl tipnout, tak řeknu někde u Šumperka třeba. Víska u Jevíčka. No, tak jako úplně Šumperk to není, ale Jevíčko je někde... Tady. Víska u Jevíčka. Tak, a já budu velmi pravděpodobně opouštět tady. Budu se zde napojovat. Aspoň teda doufám. Výhoda je, že z té obce vede jedna jediná silnice, slovy jedna. Že není moc možností, jak si to tam splést. Dejme tomu, že jsme tady. Víska u Jevíčka, okres Svitavy. 176 obyvatel. Tak, nebyl jsem tady už někdy. Cedule. Osek Dvořiště. Zatím nic. Zatím necinklo nic. A co tady? Kopidlno. Aha. Židovice. To už je lepší. Kopidlno je tady 9 kilometrů. A kdybych našel Židovice? Jsou Žitovlice, to je fajn, ale potřebuju Židovice. Židovice. Možná jsme v Chroustově, že tady Dvořiště a Osek. Jo, že my budeme tady. Ta hospoda teda evidentně už asi není, protože na mapě ji není vidět. Jsme tam? Chroustov, okres Nymburk. Okres Nymburk zasahuje sem až, jo. Bych ho úplně nečekal. To už bych je tak jako hledal třeba k Jičínu. Ale evidentně se člověk mýlí. A tamhle je nějaká větší silnice, nebo ne? To se mi možná jenom zdálo. Objedeme Kapličku. Se budeme pokračovat tudy. Pelíškův most, Chochol a Kácovec. Šmaria, pardon, tak něco mě pobavilo víc, jestli Pelíškův most nebo Chochol. Já vím, kde je Kácov. To je u D1. Myslím, že je na Sázavě Kácov. Chochol, Pelíškův most. No víte co, já se asi zkusím vydat. Když ta cesta nevypadá dobře. Ne. Sranda by to byla, ale do Chocholu se budeme muset podívat někdy jindy. Netvrdím, že tahle silnice vyloženě
Nějaká hitparáda. Tichonice. Nože tam to nebyl Kácov, to byl Kácovec. A samozřejmě svádí to, že by to mohlo být někde blízko. Ale ta jistota bohužel chybí. Jsem neviděl cedule. 125. No, tak to už je lepší. To 26, 125. Ona teda se táhne tady docela dlouhá, ale já si myslím, že to bude spíš někde. Někde tady, ano, tady je Kácov, Tichonice, Pelíškův most, Kácovec, Chochol. Dobrý, takže my jsme tady. No ještě, že jsem se tam teda nevydal, protože jako názvy super, ale to jsou všechno slepé, tam to končí. Jedině, že tady od Chocholu bych se vydal sem na 125, takže asi to nakonec dopadlo nejlíp, jak mohlo. Tichonice, okres Benešov. Tak, pojďme dál. KM Prona. Jsme u nějaké dost frekventované silnice. Tím si netroufám odhadovat. Městec Králové. Tady. A benzínka je tady, že bychom byli tady. Chce se mi to riskovat, nebo ne? Ale jo, silnice tady zatáčí, tady je zástavba. Já si myslím, že jsme tady. Jo, započítalo to jako podmoky, nebudu se hádat. Víme, jak to bývá, ale tohle bylo celá rychlý kolo. Teď mě asi hra potrestá a naservíruje mi nějakou extra porci. Nárameč Tasov, zámek Budišov, nárameč jenom 2 kilometry. Takže, 390. Moment, moment, já se musím zorientovat. Tasov. Tasov je tady, u Velké Bíteše, jo. Tasov tady. 390. Nárameč 2 kilometry, zámek Budišov, my budeme tady. Zámek je tady, takže my možná můžeme přijíždět odsud nebo odsud. To uvidíme ještě. Jsme se napojili do zatáčky, takže já si myslím, že spíš budeme tady. Protože tady vede tahle silnice, to je tohle. Jo, Budišov, okres Třebíč. Dobrý, chvilku mi teda trvalo, než jsem se zorientoval, ale nakonec to bylo v pohodě. Wow, to bylo nějaký rychlý. 8 3/4 minuty. Časy měřit nebudu, protože myslím, že na rekord to nebylo, to bych musel být rychlejší. Ale jinak si myslím, že to vůbec nebyl špatný výsledek. Možná kdyby ty Tichonice byly rychlejší, tam jsem asi ztratil nejvíc času. Možná jsem mohl o rekordu uvažovat, minimálně svém, protože na Lukáše s Májou nemám, ti vypálili tak úžasný čas a už to bude asi tak, já nevím, půl roku, co se jim to povedlo, možná 3/4, ono ten čas strašně rychle letí. Každopádně, vám hrozně moc děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru, no a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.